Já bych vás poprosil, vy, kteří jste tady zůstali ještě po tom předcházejícím programu, klidně tady s námi zůstaňte, posaďte se. Čeká nás něco, co je trošku neobvyklého, mohlo by vás to zajímat, takže budeme rádi, když tady s námi zůstanete. A my už musíme začít, protože bychom to nestihli. Takže budu rád, když tady na filmových profesích zblízka přivítáte dnešního hosta, to je scenografka Bernadette Királiová. Děkuji za atmosféru, děkuji pěkně. Podívejte se, předávám mikrofon, podívejte se na tuto křehkou dívku, která, představte si, jsem se dozvěděl těsně před chvilkou, má před sebou vůbec první rozhovor takhle před vámi, před diváky, takže o to bude všechno zajímavější. Já si myslím, že každý debut je potom nezapomenutelný, že já si chtěl říct nezapamatovatelný, ale to je protože vím, jaké to je, ta nervozita. A když ta nervozita potom ještě ke všemu se překulí do toho, že si člověk nic nevzpomene a nic si nepamatuje, tak je to samozřejmě ještě 1000krát horší. Takže jestli chcete tady s námi zůstat, pojďte se posadit ještě a klidně můžete potom vymyslet i nějakou otázku. My jsme tady proto, abychom vám přiblížili tuto filmovou profesi, a to je právě scénografie. Víte, ono je to takový zvláštní, my chodíme do kina nebo se díváme na televizi a vlastně vůbec nevíme, kdo zatím je. My si představíme třeba práci scénáristy, představíme si práci režiséra například, ale ty ostatní profese, nebo třeba skladatele hudby, ale ty ostatní profese neznáme a v podstatě je ani nevyhledáváme. A tady máme to úplně opačně, tady jsme vyhledali vás, abyste nám to všechno vysvětlila. Já bych začal tím, odkud jste, kde jste se narodila, kam jste chodila do školky, tak začneme tím, kde jste se narodila. Tak jo. Naozaj tým? Ano, samozřejmě, kde jste se narodila? Takže já jsem se narodila v Rimavskej Sobotě a je to južné středné Slovensko. A do školky... Je potřeba to vysvětlovat už dneska. Už nemáme takovou znalost o Slovensku, jako jsme měli. Jednak a myslím si, že Rimavskú Sobotu naozaj málo kto pozná. A hlavne tým, že je to už u tých maďarských hraníc, tak väčšinou si ľudia pamätajú tie väčšie miesta ako tí z Česka. A jak dlouho jste tam žila? Do svých 15. Do 15. Takže pojďme na tu mateřskou školku. Chodila jste do školky? Chodila jsem. Jo. Jo, chodila jsem, taky v Rimavskej Sobotě. A byla jste hodná holčička, nebo spíš? Dneska se to říká úplně jinak, dneska jsou všichni, že jo? Já to nechci vyslovovat přímo, jako, ale pojďme říct, jako, že vlastně nezbedné dítě tomu říkejme. Ano, jo? hodně. Jo, takové hodně. svojské. Já to mám podobně teda, no. Já bych dokonce řekl, nevím, jestli tomu rozumíte na Slovensku tomuhletomu slovu, a já jsem byl prostě spratek, jakože jsem fakt zlobil od rána do večera, když jsem chtěl sportovat, že jo, tak jsem zlobil, abych mohl jít ven potom, nebylo mi dobře ani v té školce, ani ve škole. Takže školka proběhla, zlobivé dítě, no a škola. No, základná škola Pavla Dobšinského, bolo to samozrejme, z toho si človek málo pamätá, ale myslím si, že to, čo už tak začínam registrovať, je tá stredná škola, keď som odišla vlastne z tej Rimavskej Soboty v 15 a začala som študovať vlastne umeleckú strednú školu v Banskej Štiavnici. A myslím zaměření jaké? Propagačné výtvarníctvo. Co to znamená? To znamená třeba plakáty asi, že jo? No, teď, keď sa nad tým tak zamýšľam spätne, tak vlastne to bolo niečo medzi výtvarným umením a grafikou, ale svoju prácu maturitnú som prakticky končila vlastne ako keby aj takým ako lehkým interiérovým dizajnom. A myslím si, že tým som nadviazala potom na tú výšku, že sme tam mali vlastne nejakých pedagógov, ktorí prišli z vysokej školy, učili ako na tej strednej škole a myslím si, že oni mi tú cestu jakž takže ako ukázali, no. Já tuhletu větu tady řeknu mnohokrát dneska, my si to fakt nedovedeme představit. Takže co se na té škole učí? Teď na tej strednej. Na té střední, myslím, no. No, nejaké ako užité umenie, nejaká ručná práca, keď to tak poviem, práca s hlinou, ako zoznamovanie s materiálem hodne, tvorba nejakých modelov, ako celkovo nejaké ako grafické programy sme měli a tak různě, akože fakt to je také širokospektrálne, bych povedala. A pojďme na tu vysokou školu. No, takže na vysokú školu som sa dostala vďaka pedagógovi pánovi Lichardovi na strednej škole, ktorý nás učil interiérový dizajn v 4. ročníku.
A on mi vlastne navrhol v rámci nejakých mojich ako prací, ktoré som mala, že či by som to nechcela skúsiť si tú prihlášku podať tam. A keďže Banská Štiavnica je blízko Zvolená, hodina třeba, tak on mi doporučil školu ako keby interiérového dizajnu alebo Technickej univerzity vo Zvolene. To jsme prošli vlastně to školství kompletně a teď už pojďme k té práci. Za prvé, co to vlastně scenografie je? Jaký je úkol scenografa na jakémkoliv projektu, ať je to divadlo, film, televize? No, myslím si, že niekto, kto študoval scenografiu, by vám možno na to odpovedal nejak inak, ale z hľadiska na to, že ja som scenografiu úplne neštudovala, ale dostala som sa k tomu, tak mám možno k tomu takú ako nejakú svoju interpretáciu. A povedala by som, že je to nejaké ako pretavenie emócií do prostoru. Jak to začíná ta práce? Čtete scénář a představujete si, jak by to mohlo být? Presne, ale taky závisí ako na projektu, jestli je to film, alebo respektíve nejaký seriál, divadlo, reklama, ale áno, čtu scenář. Myslím si, že ja k tej svojej práci pristupujem hodne technicky a to je... Co to znamená? Technicky, no, tým, že som študovala ten interiér, tak v podstate ten priestor vnímam hodne cez mierku, cez materiály, cez nejakú dispozíciu a myslím si, že to nejaké myslenie umelecké v tomto smere som sa musela trošku doučiť, alebo skôr sa to tak ako tou praxou učím. Takže ja som trošku ztratila ten začiatok tej otázky, pardon. Já jsem říkal, co to znamená technologicky, nebo technicky to no, přemýšlet. Tak takže otázka byla taková a odpověď byla správná, takže všechno je v pořádku. A myslíte na potlesk, pojďte za tleskám. Aby jsme ještě víc otupili tady tu nervozitu samozřejmě, ale mně se líbí, že jsme tady přišel někdo, my jsme si říkali předtím, že by bylo lepší kvůli té nervozitě, kdyby tady nikdo nebyl, ale to nám nevyšlo teda, takže dobře a navíc teda jste skvělá, vyprávíte to krásně nám amatérům vlastně a nám, kteří se na to dívají úplně jinak. Když potom vidíte tu svoji práci, tak zkoumáte i to, jestli to mělo být jinak nebo ne. Nebo už jste spokojená a říkáte si, je to bezvadný. Určite nie, ako nie som spokojná nikdy. Ja si myslím, že je to asi normálne, že človek tú svoju prácu vie posúvať ako vlastne stále do nekonečna. Spíš naopak je niekedy dôležité si niekde povedať stop, pri tých návrhoch. A už vlastne teda môj problém je väčšinou ten, že by som ten návrh vedela ako ešte posúvať. A často si nechám málo času na tú realizáciu, takže práve naopak sú chvíle, keď sa človek proste musí nejakým spôsobom uspokojiť s tým, čo navrhol v určitom bode a pak už vlastne jít jenom do té realizace. Kdo vám dal první příležitost dělat scénografku? A na jakém projektu? No, myslím si, že úplne prvá príležitosť bola študentský film, ale bolo to už potom, ako som vysokú školu dokončila. A bola to shodou okolností tedy Julča Rychlíková, ktorá tedy bola v rámci tohto pořadu taky. A dělala som vlastne na jej magisterském filmu, alebo teda diplomové práci. Byla to velká práce nebo malá práce? Byla to malá práce a s veľkýma pocitama. No, to je zase, my si to vůbec nebudeme představit, že? Protože tenkrát jste přeci nemohla vědět, jestli ten výsledek, jestli to zahraje správně nebo nezahraje. No, myslím si, že to vlastne bylo skvelé, že som sa dostala skôr do takého ako malého projektu, kde keď tak poviem, že som nemala čo pokaziť. Ale dodnes si to vlastne pamätám, že viete, tie študentské natáčania sú ako veľmi skromné, či už ako nejakým servisom, alebo financiami a tak, takže my sme sa vlastne celý štáb nasáčkovali do nejakej jednej chalupy, kde proste v podstate nebola ani sprcha, ani nič podobné a ja som vlastne ten štáb zažila prvýkrát. Prvýkrát som zažila to, že tí ľudia, každý vie, čo má robiť, proste nejaký ten chod toho, čo z tej audiovize, tí ľudí to proste ako viedí, učí sa to a ja som do toho vlastne jenom kvapla, akože tady máš toto a udelej to hezké. A ja som iba okolo seba sledovala, proste jak všichni tam lítají s těma káblama, svietlama,
proste príde nejaký problém, skupinovo sa to řeší a tak podobne a ja som bola z toho vlastne nadšená, ale i ako trošku taká ako frustrovaná zároveň a pamatuju si, že tam vedľa tej chalupy tekol takový ako potok, takže ja som si tam každý deň, keďže sa to točilo v lete, lehla do toho potoka po každom tom natáčacom dni a úplne som to potrebovala tak za seba ako všetky tie emócie tak ako zvlážiť, lebo som vôbec nevedela, kde som a čo robím vo finále. Ja som nikdy nevedela, že sa tomuto budem venovať. A začala jste se potom na filmy a vůbec na audiovizuální projekty dívat jinak po té první práci? Určitě. Protože ať chceme nebo ne, tak víme, že prostě to prostředí, že to hraje, to všechno, co vy určíte, to se potom ještě k tomu dostaneme, co v tom filmu má být vidět, tak to prostě hraje tak jako herec. Jo? A tak jestli jste se začala dívat úplně jinak na ty seriály třeba. Ako samozrejme, to už mi teda prischlo do dnes, že vlastne sa veľmi ťažko dívam na nejaké audiovizuálne dielo, takže by som ho ako neskúmala. Takže no, myslím si, že to je podobne aj s interiérom a i s tou scenografií, že vlastne v interiéru všude, kde jdu, tak něco tam tak skúšam, aký je to materiál, co to umí. A v té scenografii je to vlastně, alebo v tom filmu stejné. No. A teď bychom mohli vysvětlit, co vlastně ten scenograf určuje. Co my vidíme? No v závislosti asi zase od toho druhu projektu. Pokiaľ to vnímame z hľadiska toho filmu, tak je to asi nejaký určitý obraz alebo set, v podstate nejaká zostava, nejaká ilúze, v podstate ako keby vytvorená rôznyma zložkama. Či už je to vlastne ten scénograf, alebo teda svetlo, zvuk a tak rôzne. U divadla je to možno ako podľa môjho názoru ako trochu inak, tam je to spíš taký znak alebo taká symbolika. Takže ako, neviem, či som odpovedala správne na vašu otázku, alebo dostatočne. Já myslím, že jo, že to je v pořádku. Pojďme k tomu divadlu, protože vy jste dostala taky příležitost v divadle, tak pojďme říct, na čem jste pracovala v divadle. A kde? Jo, takže mám za sebou 2 divadelné projekty. Dostala som sa k ním vďaka vlastne seriálu, v podstate seriálu Sex O'Clock a vlastne kontaktom stadial. A bylo to divadlo Bolka Polívky a vlastne ma oslovil taký dobrý kamarát pána scenáristu Mateja Randára a vďaka nemu som už vlastne nejakým spôsobom realizovala jeho 2 autorské projekty. Bolo to také ako menšie projekty, čož pre mňa zase ako super, že hneď človek neskočí vlastne do toho niečoho veľkého, kde ja som teda zrovna ten typ človeka, ktorý tak zváži a odhodlá sa na tie veci a potom časom zisťuje, že to bol třeba veľký voříšek. Takže možná v tomto smeru som radšej, že tie divadelné projekty byly menšie. A neřekli sme názvy. Jo, názvy, pardon. Takže tá prvá bola Dada Reví a byl to autorský projekt Pala Seriše a druhá je vlastne taky jako hra Pala Seriše, ale je to rekonštruovaná hra Pepe od Bolka Polívky. U toho divadla je to jiné než u toho filmu nebo u toho televizního seriálu třeba, protože u toho divadla ještě můžete pořád něco měnit, když se jdete podívat na premiéru, když se jdete podívat potom třeba na 5. představení, napadne vás, že se dá něco změnit. Měníte tak něco, nebo to necháváte být, i když se vám něco v tu chvíli si řeknete, mohlo to být jinak? Ale je to divadlo. Neměním, alebo ako nestalo sa, skôr možno nejaké veci ako opravujeme časom, ako po tých reprízách. Třeba u toho Dada Reví tam byly takové jako různé objekty, písmena a tím, že Palo s nima hraje tak jako volně a vlastně ty objekty mali působit jako hodně multifunkčně, aby s nima uměl zahrať hodně různých scén, tak oni se trochu tak jako poničia, takže většinou je to nějaký takový jako repas z mojej strany a vtedy jako respektíve můžu rozhodnout, ale ono je to ťažké pridávať alebo uberať niečo, když ten herec je už naučený s tým vlastne hrať. No. Je rozdíl u té divadelní scenografie, když to představení má jako stát v tom divadle, myslím tím, že se hraje stále na jednom místě, a nebo když má cestovat. Je ten úkol pro scenografa třeba jako, že pozor, pojedeme i do Prahy, pojedeme i do Olomouce, jo? Budeme převážet. Je to určite iné. Myslím si, že v tomto prípade presne to Dada Reví bolo o tom, že
jeden z těch hlavných úkolů alebo toho zadania bolo urobiť tú scénu tak, aby sa zmestila do dodávky a aby mohla vlastne putovať a teď, když tak nad tým rozmýšľam, tak to bolo vlastne stejné i u toho Pepeho. No. Teď se vraťme zpátky, to divadlo necháme stranou, vrátíme se zpátky k tomu filmu a k těm televizním seriálům a k té televizní práci. Koho má scenograf nad sebou, koho musí poslouchat a koho má pod sebou? Koho ovládá? No, tak jako zase hodnotím ze svého se smějte, hlediska. protože jste to pochopili tak jako já, když jsem to dořekl, ale Vidíš, že Linda to pochopila úplně. zvlášť v tomto oboru, ale No, takže kdo pod ním pracuje, takhle bych to řekl. ja ako keby nad sebou vnímam toho režiséra primárne, pretože on má takú tú nejakú jasnú víziu, jasnú predstavu, líniu o tom, jak by to třeba chtěl, ale závisí asi aj od režiséra, kto vám ako nechá ako vstupovat třeba do toho, ale ja vnímam konkrétně prostě toho režiséra. Někdy kameramana. Mm-hmm. To by měla být spolupráce vlastně jako jasná. No a kdo je pod? To znamená, koho vy máte na starosti. To znamená, komu vy můžete říkat, bude to takhle to chci. No, tak závisí od veľkosti projektu, tak mám pod sebou nejakú výpravu, alebo aspoň nejakého prostě niekoho, kto mi pomáha so stavbou. Takže když to porovnám do tej mierky Sex Equal, ktorý je v podstate ako najväčší projekt, na ktorom som pracovala, tak tam byl vedúci výpravy a on mal pak pod sebou ešte ďalších nejakých 5 ľudí, takže my sme väčšinou s tým vedúcim výpravy sa snažili ako vymyslieť, že ja som vedela vizuál, on držal ten rozpočet na tú stavbu, takže vlastne třeba mi řekl, že toto nepôjde, toto je drahé, toto musíme inak, alebo on hľadal to riešenie vlastne, ako to zrealizovať, aby sme dosiahli vlastne toho nejakého, tej mojej predstavy, no. Tak ten seriál Sex O'Clock je známý, populární. Kolik vlastně je dílů natočených? 20. 20. To je poměrně rozsáhlý projekt, že jo? A teď jenom jak to v současné době, máme rok 2026, jak to chodí, protože byla doba dřív, kdy se točilo hlavně v ateliéru, prostě, hlavně byl ateliér. Ten seriál je točen v ateliéru, nebo spíš v reálných prostředích, v reálných bytech? No, je to taká kombinácia. Tá prvá séria bola vlastne v reálnych bytech domech, rôzne zoskladané exteriéry, interiéry a tak. A potom v tej druhej sérii sme určité lokace, ktoré už sme nevedeli reprodukovať, alebo nám je třeba nepůjčili, tak jsme museli ako keby postaviť v ateliéri. Lokace vybíráte vy nebo kameraman? No, myslím si, že lokace konkrétne v tomto projekte boli skôr takou víziou ako asi režisérov a scenáristu, ale na ty obhliadky sme chodili v podstate ako všetky tie hlavné zložky filmu, alebo respektíve toho diela a každý k tomu mohol vlastne čo povedať, pretože jednak sa niekomu niečo páči, ale druhák vieme, že treba to, čo ja neviem, tak vie tá iná zložka, že sa nám tam ako nezmestí, že sa nám tam nezmestí nejaké zázemie pre vlastne celý ten ateliér, pre celý ten štáb, takže v podstate sme to museli tak ako hodnotiť každý z toho svojho úhlu pohľadu. Jste neustále na place nebo naplánujete jenom a nemusíte tam? No, závisí, niekedy áno, niekedy nie. Ja som zrovna ten človek, ktorý má rád, ako by som to tak povedala, že tie technické záležitosti, rada kúkam chalanov pod ruky, ako tie veci staví. Možno sa to viaže vlastne k tomu, že keď som študovala ten interiérový dizajn na tej technické univerzite, tak tí konštruktéri nám stále hovorili, že no to je hezké, že vy si umíte nakresliť hezký obrázek, ale vy vôbec nevíte, jak to pak udelať a my sa pak v tých dielniach s tým ako trápime. Takže vlastne ja si toto ako nesiem, myslím si, že od začiatku a nenesiem si to ako nejaký problém alebo trauma, ale spíš si myslím, že naopak, že mi to vybudovalo taký ako záujem vidieť ako keby pod ruky tým ľuďom a vedieť, čo navrhujem. Tak. Jak dlouho se točil ten seriál? Jak se dlouho točí jeden díl? No,
No, ja už vám asi tie natáčacie dni presne nepoviem, 60, 80, jedna séria, možno natáčacích dní, s nejakými pauzami. Väčšinou je to tak 3, 4, 5 dní a pak deň, 2 pauza, čož v podstate v mojom prípade znamená spíš ako v jednom kuse ako práce a tie pauzy ako veľmi nemám, pretože tá výprava tú predchozí lokaci sklízi a tú novú pripravuje, takže je to také ako neustále, kontinuálne třeba odhadem 4-5 měsíců jako takej práce, keď nemám i tu preprodukci. No a ještě příprava je důležitá, tak jak dlouho se připravuje vlastně ten seriál? Ještě předtím, než je první natáčecí den? No pre mňa tak zhruba tak 2 mesiace, ako z mojej strany, kým si ako prečítam ten scenár, nejak to uchopím vôbec a začnu nad tým nejak uvažovať a skladať to v hlave a vypisovať si to z toho scenáře, ale zrovna ten seriál Sexoklog, jak má 10 častí, tak je to jako hodně čtení, no. Mluví do toho režisér už, když vy připravujete tu scénografii, když připravujete to všechno, mluví do toho režisér nebo až potom? To znamená, jestli se scházíte třeba jednou za týden a vy řeknete, bude to takhle, on řekne, ne, mám jinou představu. Je to takhle? No, mluví do toho a scházíme se tak jako různě, už v dnešní době to jde i různě, že jo, jako online, ale ano, určitě do toho mluví, určitě pre mě je dobré, když do toho mluví. Nechci říct, že som vlastne taký ten dělník jeho fantázie, to určite nie. Väčšina z nich si ako nechá poradiť, alebo minimálne tí režiséri, s ktorými som pracovala ja, tak berú ten názor môj v potaz, ale ako pre mňa je určite ako lepšie, keď sa k tomu nejak vyjadruje. My samozřejmě máme strašnou smůlu, že to nemůžeme ukázat, že bychom sice ukázali nějakou scénu a tam bychom to vysvětlili, ale vy jste přinesla flešku, kde jsou obrázky, tak co kdybychom je okomentovali? Aha, no tak... Můžeme klidně začít tímhle prvním obrázkem, nebo tímhle? Nebo tímhle. Toto je vlastně jako stejný projekt, je to seriál Na dně, který mal zrovna premiéru v sobotu a to je vlastně 6-dielný seriál, taký jako pokusný. Já vždy o tom hovorím tak, že se zbehlo prostě pár lidí, kteří chtějí tvořit, tak něco tvoří. A to je vlastně úplně presná definice toho, protože vlastně režisérom je František Maňák, který je divadelný herec a sám si v tom seriáli hrá. A on si vlastně chcel niečo ako vyskúšať, napísať a niečo ako produkovať, udělal svou produkci a zozbieral vlastně jako taký tým ľudí, ktorí sme si ako všetci veľmi sadli a radi sa vlastne ako stretávame. Tento seriál sme už točili vlastne 3. rokem, že nám chybí 2 časti. Budeme je točiť zrovna za měsíc a tým to vlastne ako keby aj skončí, takže som trošku z toho nesťastná, pretože sa z tej hlavy vraciam strašne rada. No a je to seriál o divadelníkoch a točí sa v divadle. Takže je to veľmi ako pre mňa špecifický projekt, pretože celú tú scénu skladám vlastne z fundusu, ktorý sa nachádza v Horáckom divadle. Takže je to väčšinou tak ako zavrieť sa na týždeň do divadla, projíždět fundus a prostě si nějak jako vybírat, z čeho to tak člověk poskladá. Je to také jako velice osobité oproti tomu, čo jsem třeba zažila na Sexoklog. To je v Jihlavě, že jo? Abych to nepopletl. Moje sestřenice tam hraje, Alena Krojcmanová. Neviděla jste ji? No to. A jí to brnknu, že tam natáčí s váma možná. Pojďme dál. Budeme to takhle vždycky, když uvidíme obrázek, to komentujeme, protože to nevíme zastavit, jo? Jo, no tak to je ta vzpomínaná hra Dada Reví s Palom Serišem. Jo, tam je logo vlastně, že jo, vidět. Jo, tam vlastně vidíte ty písmena, ty objekty se tak skladali z takých jako písmen, které on používal jednak jak stůl, jak míč, jak jako hocičo. Takže je to také docela jako volné. A ještě se hraje to představení? Myslím si, že ještě ano. Jo, že toto je zrovna takové to putovné. Tak pojďme na to. Teď. Toto je právě ten magisterský film Julči Rychlíkovej, který se točil na Veselí nad Moravou, kde som presne právě ležela v tom potoku každý deň. No a já si myslím, že je to docela jako úspěšný študentský film. Je to o takové holke, která
neviem, jestli to teda tady môžu takhle říct, ale trpí tým, že je ešte stále panna a chtěla by přítele. To se ještě může říkat zatím, no. Jo. A chtěla by přítele a vlastně ho tak nějak urputně hledá, nemůže najít, tak sa vlastně dopracuje k nějakému pánovi, který jej zastaví na kraji cesty, silnice a vlastně ji nabere. A nakonec z toho vznikne vlastně taký hezký moment, hezké přátelství a vlastně k tomu nedojde, k čemu ona vlastně jako pôvodne plánovala, takže myslím si, že tiež taká jako hodně zaujímavá myšlienka. Pojďme se podívat dál. Počkejme na další obrázek, ať ho vidíme dále. Tohle nemusíme říkat zatím. K tomu dojdeme určitě. Je to hezký. Myslím si, že ten ďalší bude zrovna velice podobný, alebo ten no. Je to takový dobrodružství, že jo? Tak a jeden. No, toto je moja prvá reklama. Za tým bude vlastne, myslím si, že slide, ktorý bude ako realizace. Je to moja prvá reklama pre Sportissimo. Toto, ja si myslím, že to je jeden z těch projektů, kdy se vás někdo zeptá, že beriete ten projekt a já si řeknu, tak asi jo, tak asi to zvládnu. Prostě v létě udělat kluziště v stodole. Takže velký voříšek pro mě, ale zase měla jsem jako super kluky, super stavbu a veľakrát se mi, alebo mala jsem to štěstí, že ty kluci mi jdou na ruku, že to není vlastně o tom, že by si jako vymýšleli, že tohle se nedá, nebo že to jako prostě hocičo nejde, ale právě naopak se jako snaží mi víc vstříc. Reklamu si pamatuju, líbila se mi, fakt jo. A je hezký, že tak nemůžeme ukázat ten obrázek nejprve a potom teda tu realitu. Přistupujete jinak k té reklamě, než práci třeba na tom televizním seriálu? A je to větší stres, protože samozřejmě ten zadavatel že očekává, že na té reklamě vydělá hodně peněz, když ji budou vysílat. No, pre mňa tá reklama není väčší stres. Určite ako je to spojené s tým, že ten seriál je samozrejme, alebo film, alebo čo je viac práce, možno viac odpovednosti a ja mám radšej, keď je život trošku taká novela, je tam víc takových kratších segmentů, takže mňa tie reklamy baví z toho hľadiska, že sa nemusíte tak moc ako keby zahlbiť a do tej témy, aby vám vlastne sa stali ty klapky na očiach a už prestali vnímať vlastne celý ten život okolo, ktorý sa okolo deje, ale venovali sa iba tak ako takým sviežejším vstupom do života, takže takhle ja tú reklamu vnímam, no. Budou tam ještě nějaké reklamy? Jestli ne, tak pojďme vyjmenovat nějaké reklamy, které si třeba... No, väčšinou můžeme je někde to... pustit i, že dneska na YouTube se dá cokoliv. No, bude tam reklama, bude tam ještě, myslím, Vivantis. Tak ještě počkejme, tak pojďme komentovat tuhle. Toto je taky študentský film, ale ten jsem dělala minulý rok. A bylo to z toho důvodu, protože měl strašně zaujímavý scenár. Celá ta scéna vlastně bola o nejakom ako úkryte holky, ktorá je bioložka a hľadá život na neznámom míste, ale kdyby si to mám predstaviť, tak je to třeba Mars. A hledá tam vlastne nejaký ako jakýkoľvek život, takže najde ako rastlinku, ktorú sa snaží ako v rámci tej svojej nejakej ulity, ktorú som ako ja vytvárala v rámci toho projektu, udržať pri živote. Tedy vlastne môžeme vidieť ateliér, v ktorom ten prostor vznikal. Kde to je? Je to tady ve Zlíně a je to Studio Fénix, který patří pod Univerzitu Tomáše Bati. Počkáme na další obrázek. Tak. No, tady je ta reklama vlastně toho Vivantisu a k tomu mám, myslím si, že aj taký jako, ani nie že príbeh, ale je to moja prvá ateliérová stavba. Má skoro 5 metrů na výšku a já si pamätám, že vlastně že mňa vlastne ako ohúrilo vôbec vtedy prvýkrát to ako ateliérové alebo práca v tom ateliéru, pretože ja som v Prahe predtým nikdy netočila, vôbec nikdy v žiadnom studiu a teď ja som si tady ako vytvorila nejaké portfólio podľa toho, jak som bola naučená v tej škole a tak som to im tam poslala okotované, kde si čosi a teď som vošla do toho ateliéru a ono to tam zrazu stálo prostě úplně obrovitánské. Bylo to vlastně
na one take, takže sa celá tá kamera pohybovala přes 2 místnosti a naozaj to bola ako, tá stavba byla obrovská. Takže ja si vtedy pamätám, že ja som vlastne vôbec neverila svojim očiam, že toto niekto z tých 5 výkresov, ktoré som tam ako poslala, ako reálne postavil. A prišla som tam a bylo tam 4 holky, ktoré tam ako štetečkem malovali ty kachličky a ja som si říkala, že wow, tak akože teď jsem na seba pyšná, jakoby. Když to takhle vyjde na začátku, že tak je ten život jednodušší, tak co je tohle? To je taky vlastně divadelná hra s Palem Serišem a to je rekonstrukce hry Pepe od Bolku Polívky. Tým, že to vlastně sa hrálo po 50 letech znovu, tak tá scéna nebola až tak ako flexibilná, bolo tam v podstate dosť dané, čo v tej hre sa má nachádzať, ale mohla som do toho vniesť nejaké svoje ako prvky, čož třeba byla tá lampa, nebo nejakým spôsobom vlastne upravovať ten kočárek, ktorý tam je, nájsť nejaký iný tvar, v podstate kleci pro tú slepici a takovým tým prvkom, s ktorými sa tam hrá. Čo som vlastne, čo si nejlíp a nejvíc cením vlastne na tejto hre je to, že som sa do toho naučila svářet. Jo. Je to i s kurzem, jo? Je to i s kurzem. No, jako není to s kurzem, bylo to jako, že doma jsem si tak řekla, že potřebuju tady tohle vyrobit, potřebuju, aby v tom Palo měl sedět, aby ho to uneslo, tak prostě táta, pojď mi to vysvětlit, jestli musím prostě konstrukčně nějak udělat. A zajímala jste se o to, kdo tu scenografii dělal původně před těmi 50 lety? Nebo vůbec vás to nezajímalo? No, my jsme dostali vlastně nějaké jako historické podklady a byly k tomu nějaké, ale přiznám se, že to vám už dnes nepovím. Byly to nějaké výkresy, které byly jako rysované ručně, nějaké skeny z nějakých archivů, takže hodně z nich bylo jako vlastně komentářů v nějaké němčině, takže úplně jsem potom jako nepátrala, ale verím, že třeba někdo tuhle znalost má. No a když jsme u toho, tak máte nějaký vzor v tom svém oboru? Koukáte se na někoho víc? Nebo vám to úplně jedno? No, nechci říct, že mi to je jedno, to mi asi jedno nie je, ale možno to znie trošku jako klišé, ale můj kolega mi je hodně vzorem. Pretože je to vlastne hodne talentovaný, ale vyťažený architekt a fascinuje ma proste kolik projektů a kolik práce naraz umí udělat vlastne s takou tou pozitivitou a nadsázkou, nikdy sa na niečom ako nerozčúli, nevytočí a vlastne dostane úkol, zváží, spracuje, s úsměvem vypluje nejaký nápad a ideme ďalej, takže vlastne ako hodne vnímam vlastne Kamil Koláček a vlastne myslím si, že on je pre mňa taký jako jednak i kolega a druhý vzor. To je hezký, to bych dal taky potlesk teda. Po druhé vás pochválím, vedete si úplně fantasticky. Na první rozhovor je to úplně neuvěřitelný. Tak pojďme na další fotografii. No, to jsou právě výjevy ze seriálu Sex O'Clock. Ja som tam dala zámerne možná nejaké také ty pokoje, pretože ten Voříšek v tomhle seriálu asi pri tej spouste lokací, ktoré tam byly, nebylo každou z nich udělat dokonale, ale niektoré z nich udělat velice z môjho pohľadu možno stylizovaně, pretože tam boli hlavné charaktery prostě jako nějaký puberťáci, nějaký gimpláci a každý z nich mal nějakou osobnost a já jsem chcela, aby se ty osobnosti hodně odzrkadlovaly v těch jejich pokojech, které vlastně jako doma mají, protože hodně z těch scén se tam odohrávalo, takže najít tu rozmanitost vlastně v tom bylo pro mě asi aj největší výzva, ale zároveň i to nejpříjemnější. Já jsem si teda díky tomu vzpomněl na svoje dětství, že my jsme vlastně chtěli mít v těch pokojičkách to, co nikdo mít nemůže. Takže jsme scháněli plakáty různých hvězd ze světa, který nikdo nemohl sehnat, že? Tak aby jsme to měli aspoň my a pak jsme to ukazovali kamarádům a kamarádkám při návštěvách, že pojď se podívat, co mě tady visí, že? Mě tady visí tahle skupina, protože to byla taková doba, kdy se nedalo vlastně nic tady sehnat, že? To se prodávalo na burzách, koupil někdo v Německu časopis, v tom časopisu bylo třeba
8 plakátů, ale dvoustranný byly, takže byly jenom 4, že jo? A na jedné straně byla Sandra, na druhé straně byly Kiss třeba. Takže se to zpeněžovalo tak, že jste koupila, nebo někdo přivez ze zahraničí časopis, ten se rozebral, že na ty plakáty, ty se vyfotily jako profesionálně, rozmnožilo se to na fotky, ty fotky se prodávaly různé velikosti, většinou takhle, jako aspoň něco, že takhle mít tu svoji hvězdu, nějakého herce, herečku, zpěváka, zpěvačku nebo skupinu. A pak se prodali na burze, nejdřív se prodal ten časopis za nějaký prachy, pak jeden plakát, druhý plakát, takhle se to vlastně zpeněžilo celý, aby byly zase peníze na další výzdobu do těch pokojíčků. Tak dneska je to samozřejmě úplně jiné, dneska si každý koupí, kde chce, co chce. Tak pojďme na další obrázek. Jo, no, toto je vlastne film, v ktorom som participovala len chvíľu. Je to slovenská produkcia a ten film ešte není venku a ešte nemal úplne fixný názov tú dobu. Měl ako nejaký jenom pracovný, ale když to mám popsať, tak točilo sa vlastne v Košiciach v rómskej osade. Takže byl to taký zaujímavý príbeh o prostě mladej Rómke, ktorá byla hodně dobrá běžkyně. A tady v České republike sa vlastne točila nějaká časť z toho filmu a konkrétně v Znojme, takže já jsem byla oslovená vlastně tou českou koprodukcí tady vlastně na těch pár scén. Takže jsme vlastně točili nějaké odovzdávání cien, myslím si, že to bylo a no, znovu hodně technická záležitost a mě to vlastně asi najviac baví na týchto projektoch, že někdo vám řekne, že tady potřebujeme 20 světel, ale my tam vlastně neumíme dotáhnout to světlo, takže Betka poraď si. A měla jsem k sobě vlastně nějakého kolegu, kluka, s kterým jsme to tam vlastně tak jako keby dvaja zvládli celý ten set design za ty 4 dní a myslím si, že to bylo vlastně jako hodně prínosné, zaujímavé pre mňa. Celkovo so Slovákami som nikdy netočila, takže taky jako zkušenost, no. Teď bude taková hra vlastně, co už jsme viděli a co ne, že jo? A tohle jsme ještě nekomentovali. No, toto je jeden z mojich jako prvých projektov a presne tady spomenu znovu môj vzor pana Koláčka, ktorý ma takhle hodil do tej hlbokej vody a ja som začala zrovna pracovať na ateliéri a v rámci ateliéru prostorové tvorby, kde vlastne pracujú, tak sme měli vytvoriť kulisu vlastne pre Czech Invest, pre nejaké vysílání. A oni si to vlastne so študentmi navrhli, školský rok skončil, prostě študenti odišli a teď ako mi řekl, tak Bernadette, tak to nějak udělejte. A já jsem tam, si pamätám, že tou priamočiarkou řezala ty 3metrové kruhy a snažila som sa to prostě nějak jako vyrobiť a jako povedlo se vlastně, jako myslím si, že všetky moje projekty byly jako stvárněné takhle, že ja som si prostě iba zmyslela, jestli som alebo nie som schopná, alebo mám, alebo nemám dostatočné zručnosti. Jak som to vyhodnotila a prostě sa do všetkého tak bezhlavo pustím, takže zrovna ten Czech Invest byl tenhle případ. Myslíte, že to může být tím, že právě nemáte to vzdělání v tom oboru? Že proto do toho jdete? Možná si to nedovedete představit tak, jako kdyby jste viděla ten rozsah. Ne. Já si myslím, že je to hlavně tím, že mám tu lásku pre ručnou tvorbu. Mm-hmm. Že vlastně od první škola teda vlastně. No, tak ani nie, ja som chodila od ja neviem, svých 7 let, dokým som mohla, asi do 13, do takého ako letného prímeského táboru, ktorý zgrupoval všetky ručné práce sveta, ktoré mohlo, akože pletení košíků a různých podobných záležitostí, takže vlastně já jsem se k tomu tam tak jako dostala a nesie sa to so mnou celý život, no. Tak zaplať pánu. Počkáme si na další obrázek, to je ta reklama, že jo, to už jsme viděli. Prekvapujeme, že si to pamätáte, tu reklamu, alebo že ju znáte. No, tak zajímá sport, tak co je to? Tak toto je môj taký asi jediný site-specific projekt, ale som na neho výnimočne docela hrdá, pretože ma to strašne bavilo. Je to taková ako keby konstrukce na už jako slepé kolaji, vlastně tady ve Zlíně. A ta konstrukce měla sloužiť ako nejaký výstavný systém, ale
skôr to bol vlastne nejaký ako objekt, ktorý ako súznel s tým prostorem a byl súčastí festivalu Ženy v umení. A pak v rámci toho festivalu sme tam vlastne ako vytiskli nejaký grafický doprovod a prezentovali sme na tom ako študentské práce. Tá vec tam dodnes vlastne stojí a v rámci predmetu scenický prostor, ktorý na UTBčke vedú, tak tam s tým niekdy ako pracujem, že tam skúšame delať nejaké také ako ľahké intervence v prostoru. No. Je to totiž to vidieť z vlaku. Jo. Hneď je to, ako keď sa pohnete tady zo Zlína, tak hneď medzi hlavním nádražím a zastávkou Prštné to môžete vlastne z vlaku vidieť, takže... Zítra tam zajedu dopoledne, ale já se přiznám, že jsem jel sem do Zlína, začal jsem sem jezdit v roce 1991, jako myslím do města, ne na festival, a já jsem přijel jenom 2krát vlakem. Vždycky jsem přijel autem, takže nemůžu si to pamatovat, ale podívám se na to, zítra to projedu. Zkuste třeba zastávku tam a zpátky. Dobře, zkusím to. To je jako metro vlastně, že akorát tady nahoře. Pojďme se podívat na další obrázek. No, to už si myslím, že jsme si... To už jsme viděli, že abychom totiž stihli všechny, jo, tak je jich tam hodně, ale zase ne tolik, abychom to nemohli projít. Já jsem si hovorila, že tam bude hodně slajdů teda, určitě tam mohlo být víc. No, možná jako doplním k tomuto projektu, že toto ma vlastně hrozně bavilo a byl to vlastně neplatený študentský film, ale ja som to vzdala kvôli tomu, že to téma, ako téma vesmír všeobecne mňa vlastne hrozne fascinuje a hrozne zaujíma a prišlo mi to, že sa na tom môžem tak ako trošku štilisticky vyblázniť, že to nebude presne tá reklama, kde ako tady gauč, tady toto, máme tento rozpočet, ale mohla som si naozaj trošku tak ako keby rozvoľniť tú predstavivosť a myslím si, že všeobecne viac inklinujú, alebo bych v živote možná chcela trošku viac inklinovať k tým štylizovaným scénám, takže toto bol pre mňa vtedy taký ako pokus. Je nějaký tvůrce, nějaký režisér, se kterým byste chtěla dělat? Že cítíte, že byste chtěla s ním pracovat? Nebo s ní, taky to může být žena, že? Já to říkám proto, rozmyslete si to v klidu, já to říkám proto, protože tady letos máme v letňáku, jsou filmy Stevena Spielberga, který slaví letos 80. Když se podíváte na ty jeho filmy, jak to byly, tady bylo skoro plno na dobyvatele ztracené archy, bylo skoro plno na čelistech, já jsem byl na čelistech v neděli, dneska je West Side Story, že tam člověk cítí, že všechny ty obory, nejen ten váš, tam musí dostat strašně příležitostí na to vymýšlení, zvlášť třeba ty dobyvatele, tam je tolik nápadů, to samé i v těch čelistech, když si vezmete, že tam hrajou jenom 3 lidi v podstatě, na lodi a musí to být zajímavý, že jo. A toho žraloka museli nějak vyrobit, tenkrát asi to nebylo v roce 1974, to natáčeli, tak to asi nebylo jednoduchý. A dokonce musím říct, já jsem se teď koukal, protože jsem to po dlouhé době viděl jako na velkém plátně, že to vidíte jenom v televizi, tam je takovýhle žraloček v podstatě, tak jsem se díval, že vlastně není rozpoznat, který ten žralok je pravej a který není, jo, když se na to koukáte trošku s přimouřenýma očima. Tak jenom takhle jsem to myslel, jestli neexistuje nějaký režisér z toho, že cítíte jako z toho Spielberga přesně, že tam musí ty lidi se vyřádit v tom svém oboru. No ja vám odpoviem asi velice úprimne. Ja som nad týmto vlastne nikdy nerozmýšľala. Ja som nikdy nejaké ako veľké filmové ambície ako nemala a skôr naopak si užívam tú prácu s těma režisérama, s ktorými som pracovala doteď, alebo sa mi v tom živote ako opakujú a viac ma možno baví tak ako prehlbovať s nimi tie vzťahy alebo nájsť tú spoločnú notu. Takže možno skôr som sa dívala vlastne na tie veci takto, že vždy, keď sa mi nejaký režisér vlastne v projekte opakoval, tak som mala pocit, že nám to ako vlastne ide líp a líp spolu, tá spolupráce, takže myslím si, že som na to nahlížela spíš z téhle stránky. Na čem teď děláte? No teď dělám vlastně na tom seriáli Na dně, ktorý sa točí v tej Jihlave. Ten vlastne bude sa natáčať, ako som už spomínala, za měsíc. No a teď jsem dokončila vlastně s Českou televizí nějaký jako krátký projekt nějakého pořadu, tak, který ještě není venku, tak jenom tak možná nebudu. Vy jste říkala, že už to bylo v televizi, ten seriál Na dně?
jeden díl? Ono je to seriál, který je dimenzovaný na internetové platformy, takže je na streame. Takže je to postupně, jakože, že tam dají první díl? No, my jsme teď vlastně pustili všetky 4 ven, oni byli i na premiére v Jihlavě všetky 4 a ještě máme 2. Je to vlastně koncipované na 6 častí a uvidíme podle odozvy, jestli se to bude nějak posouvat dál. Je to vlastně dokument, je to takový jako lehce trapný humor, ale myslím si, že se v tom jako lidi často najdou prostě, no. To se u nás líbí. Si myslím, že to uspěje. Pojďme se podívat, co to je. To je taky jako záběr ze Sex the Clock z první série. No, to vám už možná neřeknu přesně, ale ano, jsou to za sebou vždy jako obrázky, které souvisí s jedním projektem, takže Sex the Clock. Máme o tom větší přehled, když jste A tady mě napadlo vlastně, jak jste mluvil o těch plakátech, tak my jsme vlastně nemohli dávat plakáty v tomhle seriálu, které... Protože někdo má práva na to? Na tu fotku? Ano. Asi jo? Takže jsme si vlastně všetky ty plakáty dělali sami a to vlastně bylo možno i pre mňa také jako zaujímavé v tom tvorení těch dětských alebo teda puberťáckých pokojů, že vy máte presne tie vzory, vy k někomu vzhlížíte v tú dobu a nájsť tomu také ako no-name alter ego v tom třetím plánu, tak to bylo jako docela také jako zaujímavé. Takže všetky ty plakáty som vytvárala ja a hľadala som k tým charakterom vlastne nejaké také vzory. Na koho jste měla vy v pokojíčku? Jako plakát, myslím, samozřejmě. Já jsem měla Avril Lavigne, třeba Shakiru. Shakiru. Ještě něco? Ani ne, asi tak to bylo. Obě dvě úplně jiné vlastně. Že jsou. A já si myslím, že já jsem taky taká, že mám jako široký záběr, jak i v té práci, tak i v tom hudobnom vkuse. Jste říkala, že učíte. A mě zajímá, jaký obor teda? No, je to obor, který jsem vyštudovala v rámci magisterských štúdií a je to obor tvorba prostoru, alebo respektíve se to volá ateliér tvorba prostoru. Veľa ľudí sa ma pýta, ako, čo si máme pod tým predstaviť, tak ja rovno nadviežem. Je to vlastne veškerá práca s prostorem ako taká, ale keby to mám nejak konkretizovať, tak je to interiérový design, tá scenická tvorba, ale nenazvala bych som to tým, že učíme scenografiu, pretože tie nejaké ako tú históriu a tak všeobecne ty podklady proste neposkytujeme, ale skôr vychovávame takých študentov, ktorých vedieme k tomu, aby boli nositelia nejakej svojej myšlienky v tom prostoru, aby ten prostor vnímali ako médium a vedeli v ňom nejakým spôsobom proste sa realizovať, takže ako som už spomínala, interiér, scenická tvorba, nejaký site specifik, nejaká drobná architektúra, hodne pracujeme s verejným prostorem, takže je to naozaj taká ako všeho chuť, ale aby som možno tú všeho chuť obhájila, tak sa snažíme vlastne nájsť tým študentom vždy nejaké externé zadanie, ktoré prichádza od reálneho zadávateľa a väčšinou vedie i vlastne ako k realizácii. Takže ja nevím, teď pracujeme s kanceláří architekta města a děláme nějaké návrhy na podchod zlínský, alebo v rámci Zlín Design Weeku opakovaně pracujeme s firmou LD Seating, ktorým robíme expozice. A my to tak vlastně zadáme tým študentom, oni mají tu motivaci jako pracovat, protože 10 lidí se snaží jako vyhrát jeden ten projekt a vždy ten jeden výherca, koho si ta firma vyberie, tak ten projekt se vlastně jako realizuje a ten študent si vlastně prechádza tým, že to všechno obnáší a uvedomuje si vlastně ten fakt toho, že udělat hezký obrázek a dokončit tu prácu do finálu a do realizace i pri takom malom projekte je vlastně jako velká zodpovědnost. To mi připadá úplně fantastický teda z mýho pohledu, protože vidět potom tu svoji výslednou práci fakt udělanou a nejen někým posouzenou, že jo, to je úplně něco jiného. A když se podíváte na ty svoje studenty a studentky, je to dobrý? Je tam budoucnost?
Jo, určite, čím ďalej, tým viac vlastne. Lebo ja keď si predstavím to svoje štúdium, tak hoci diplomovú prácu som mala ako realizovanú, ale tie bakalárske štúdia boli hodne ako v takej tej imaginačnej rovine, ako vyberte si púdorys, udelejte byt. A keď to porovnám vlastne so sebou a s tým, čo vidím dnes na tom našom ateliéri, že tí študenti ako reálne sú schopní vyprodukovať výkresy, konštrukčný výkres a reálne si v podstate s našou pomocí ale odvést tú stavbu, tak som vlastne ako hrozne pyšná a neviem si predstaviť ako seba vlastne na ich mieste v ich veku, takže áno, sú hodně šikovní. Teď jsem si představil, jak jsme se začali bavit před chvilkou o té hudbě, o té Shakiře a dalších, tak lákalo by vás udělat někomu takovému fakt světovému umělci, anebo teda, aby jsme zůstali tady, i našemu umělci, scénu na turné? No, áno, ale neuvažovala som nikdy na turné, spíš som uvažovala nad tým, že bych si hrozne chcela skúsiť nejaký videoklip, že to som vlastne ako nikdy nerobila a mne vlastne príde škoda, že tá kreativita sa trochu vytráci z těch reklám, pak prišla taková doba, kde všetky ty videoklipy boli hodně o těch nějakých, ja neviem, prostě produktoch, ateliéroch, autách, penězích. A teď mi přijde, že se to trochu tak jako vrací. Vrací se zpátky ty příběhy filmový, to jsem si taky všiml, že najednou se začalo jako před 40 lety začít točit jako ten mikrofilm na 3,5 minuty. Áno, áno. A tak to je příležitost. Toto by som vlastne ako strašne si chcela skúsiť. Nejaký ten, ako říkáte, ten mikrofilm v rámci nejakého videoklipu, kde môžete vytvoriť naozaj nejaký velice krátký príbeh. Tak to vyhlásíme, tak oslovujeme všechny zpěváky, zpěvačky a skupiny, zatím jenom z České republiky, a i ze Slovenska, aby to mohlo být, že jo, aby se přihlásil, kdyby chtěl udělat nějaký krásný videoklip s hezkým příběhem. Děkujeme moc, teď bude velký potlesk, protože dokázala jste to. Děkuji moc, že jsme tady mohli být takhle spolu a vás samozřejmě pošlu na další programy. Dneska končíme v letním kině, je West Side Story, jak jsem říkal, a tady bude diskotéka, to bude taky docela dobrý. Mějte se hezky, nashledanou, nashledanou.